Ty vole. Tak máš opravdu vytečený úplně plný sem, jo? To ne, to je jedno, když máš závěrku, tak si to teď dáme rovně. Jo. Tyhle to hrabe dopředu zezadu. Tak ona napíše taky školu. Dáme na YouTube. No. Ještě kousek zlatou. Pojď, zlato, pojď! Ty. Kde je nařízečka? A dnes zákon rodiny. Ríšo, dobré, vyjeli jsme, je to v sajku, všechno je to dobré. Vyjeli jsme ven, je to dobré všechno. Ty. Jasné,